Výběr vysoké školy má jednu obrovskou výhodu oproti střední škole. Už totiž můžete specifikovat. Můžete si vybrat školu přesně podle toho, kým chcete být. Čím chci být? No, jako mohla bych být třeba kovbojem. Pokud taková škola teda existuje, zkusím se kouknout. Jako nevypadá to špatně. Nebudu trapná? Budu, 100% budu. Nebo bych mohla být doktorkou, která bude pomáhat lidem a zachraňovat životy. No a tím pádem budu, jak se to řekne, tom nevidím žádný háček. Ačkoliv. Aha, krev. Krev. Sakra. Červený. Stejně bych medinu nedala. Díky bohu. Jo, to je správná barva. Dobrý. Udělám to takhle. Musím si říct, co mě baví. Co mě baví? No, možná mě to nemusí tolik bavit, jakože mi to nebude tolik vadit. Tak takhle. Vyloučíme matiku, to je jasný. No vlastně, chemie, fyzika, taky. No, tady. Tady je povinný tělák. Smazat. Čeština, no. Jako česky umím. Česky snad umím, ale kvůli tomu měkkému, tvrdému i nebudu riskovat, že jo. Smazat. Tak odebereme veškerou politiku s občankou. Ačkoliv. Nechci být prezident? Pane prezidente, potřebujeme, abyste spočítal, kolik nás tu je. Ne, asi ne. Co je tohle za kategorii? Krása? Jak se měří krása, no? To nechci studovat. Smazat. Tak a teď se podíváme, co nám vyšlo za školy. Výpomoc na statku u Gregorových. Chceme nového kopáče. Univerzita pro příšerky. Sakra, to jsou školy. Nakonec vám dojde, že budete muset stejně vydržet některé předměty, kterým jste se zásadně chtěli vyhnout. Tím samozřejmě nemluvím o tom, že se hned teď přihlásím na matfiz. To ne. Pošlete přihlášky na více škol, půjdete na přijímačky a následně budete už jenom vyčkávat, jak dopadnete. Já vám teď už asi jen popřeji mnoho štěstí při výběru vysoké školy, také u přijímaček a hlavně nezapomeňte do té školy taky jít. Dominovák.